Čus lidi, vítám vás u dalšího dílu z Borderlands 3. Jsme v Trashlantis, což je cool jméno, za prvé. Za druhé, máme tady už i nový úkol, zrovna, od tady typka. Musíme opravit konstruktora, což znamená, že musíme jít samozřejmě tam, kde by se neměl chodit. A musíme najít nějaký AI chip a nějaké power cellky. Minule jsme našli tady tu cool zbraň. Myslím, že to bylo minule. Která je úplně amazing. Já jsem si všiml, že jsem našel někde brokovnici. Hyperionovou, takže ji chci oskoušet, jestli k něčemu bude. Ne, že bych na to úplně vsázal, ale tak uvidíme. Má dobrý buff, že když máme aktivního Iron Beara, tak já máme větší damage. No, on se totiž se poznává, když ten Iron Bear dává taky čočky. No a ten náš revolver je furt mnohem lepší. Jesus fucking Christ. Shit, to zase prostřelu toho duka. Tak teď ten čip. Na tom revolveru by se hodilo mít... tady to. Iron Cup is active, weapon damage is increased. To by se hodilo mít. Bo já mám strašně velkou duraci toho Iron Beara. A kdybych na to měl o 150 věcí damage, tak ta zbraň úplně shreduje. VIP dveře. Refugee Rage? Aww, we were just getting started. Skrabilo. Prodáme. Tady myslím bývá rare spawn, ale on se to asi spavne po nějakém questu možná, nebo tak něco. Co to tady máme? Zvířátka v odpadcích. Boss fight. Klap trap. Zombie trap. Tak přece jenom jsou nějací naživu. Jo, OK. Já jim to vůbec nic nedělá. Jesus fucking Christ. What the actual fuck is this? Tango spotted. To je klap trapové loví, vole. Shit, jsem se odpálil sám. Tak co je? Wow, borci umí lítat dokonce, ale ne, mají vyspělou technologii.
bych fakt rád používal něco jiného, ale ta zbraň, ta broka prostě tím skoro nic nedělá, jako dává jim damage, ale ani z části netolik, kolik bych si představoval. Můžem zkusit tu slow hand. Zlatý duch. Let's go. Ty zmetku, dobré. Claptrap Prime? Oh shit, velký Claptrap. Oh god damn. On má kotoučovou pilu. Aha, už se zasek. Fuck my life, ty vole, borec to čaguje na mě, ty pily. Boha jo, ty výbuchy jsou silné, ale jak svině. No tak ale, že jsem zase zmražený. Teď jsem se zabil sám zase pro změnu. Pojdi ty zmetku! Kamu, kolik má reálně životu? Já ani nevím, co mě zabíjí půlku času. Ty si spamuje ty svoje kámoše a to mě pojebává strašně. A teď jsem se jako zabil sám, nebo co se stalo? Je to dost možné. Oni mi ho hned instantně zabili. Ty vole, děláš si srandu snad. Pojdi ty přerost na mrcho! On mi ho insta killuje totiž. Holy fucking shit. Jak mi ho může insta killovat? Dej mu, amigo! Rakety, pojď! Už mu došly claptrapové, asi to tak, jak vypadá. Už je skoro down. Fuck yeah! First time, baby! Co dropnu?
Ježiš, další Minesweeper. Ugh. Prodáme. Boomer? Co to sakra je? Ta damage je strašná. Scattergun. Meltra. Kolik má tohle damage? 12 000 damage, 6 sekund šance, tohle má 33, ok. Tohle prodám. Impaler. Holy shit! Impaler je cool, škoda, že nedává damage. Wow, tak proč jste ho vyhazovali, když jste věděli, že to je šílenec? Shockwave. Ach, shockwave nechci. Scattergunna. Jo, upřímně se nemůžu dočkat, jak budu potom zkoušet hrát Claptrapa, Claptrapa. Fleka. Boha, já jsem si spletl Claptrapa a Fleka, ugh. Protože... Fleka jsem hrál jednou, ale ten mě baví, protože ten má fakt jako ty jeho crit buildy jsou šílené. Nevím, jak moc dobře mi to půjde, ej. Toho tež, jak říkám, toho jsem tež nehrál, jsem ze všech nejvíc hrál Zeina. A pak možná asi druhý, koho jsem hrál nejvíce Fleka, ale tím nejvíc znamená tak jednu playthrough. Takže nic extra. Mě zajímá, jaké to bude s ním potom. Akorát teď si nejsem jistý. Mám pocit, že za Fleka budem hrát tu další DLCčko asi. Asi. Tak bude v klidu. Cub is popping off. Lost and Found 4. Jsem nenašel dvojku, teda trojku. Trubka plná odpadu. A kde je bro? Jen to ne, prosím, už se bojím. I hereby found my corporate empire, Trash Co. LLC. Booyah to the haters, booyah to the suckers, booyah to freaking everybody. I got dreams, baby, big ones. Yeah, I'm going places. Gotta get out of this filthy trash compactor soon. Pretty boy even said if I can waste that mayor prick and destroy Trash Lantis, he'll give me a job. Borec tomu jako fakt věří, jo. Co to, ještě zase další buknutý skřet, jo.
Jakože po několikáté. Co se to stalo? No, bouchej, bouchej. Třeba by ses rozstavil. Nechoď si pro mě, já se bojím. Já bych si sranu, muho! Čas umřít, ty parchante. Já jsem se sekl. Cool. Kam se musíme dostat? A jen tady nahoru. Počkej, to je ten slabý, není? No slabý mi teda moc nepřijde. Oh shit. No tamhle brokovnice, to je vole tu žeru. Ta musí být úžasná na tom, na Zainovi. I když je pravda, že Zain má, by měl spíš asi použít něco rychlejšího trošku. Nikde, tyjo, žádné bedny tady nejsou, já furt se dívám po nějakých bednách červených a nevidím žádné tady. To jako, já nechápu proč, mi přijde, že tady v tom DLCčku nejsou skoro žádné bedny, jsou tu všude ty žluté, ale ty žluté jsou ty slabší, to nejsou ty velké. Co se zase, no to je jedno. Oh fuck. No, můj bro umřel zase. Kde je váš šéf, vole, ať se ukáže. Nebudu bojovat s vámi, jste trapní. A zase gangster vypatlaný. Down,
Oh, to byl on? Že to byl nějaký VIP gangster, ne? Excellent work. Perhaps we are not doomed after all. Now return to me and your delightfully fashion blind friend will help us repair the constructor. Další věc, co musí udělat. Už jsme několikrát našli tu samou. Jo, počkat. Už jsme několikrát našli tu samou kosmetiku. Myslím si, že by měli udělat, že jakmile najdete jednu kosmetiku, tak už ji nemůžete najít znovu, pokud si ji odemknete. Jako když si najdete, já nevím, otevřeme ten Make It Rain, tak prostě už není šance, že ji najdeme znovu na mapě. Já nechápu, proč to tak nefunguje. Strašně divné. To je zlato? Jsem věděl, že tady něco bude. What's in a name? I hereby call to order the first city council meeting of, well, this city. Our first order of business is a name. Remember, we're all equals here, there's no room for ego at this table. No bad ideas. I remind you that everyone has full veto power, and only a unanimous vote will carry a motion. Now, I'll open the floor. I've given this a lot of thought. What do you think of Underland, huh? Because we're, you know, under everything else. Sounds like underpants. A hard no. To jsou jména. A my to musíme vzít specificky přes lokaci nějakou. Fine, I've got some other ideas. Let me just, let's see here. Scrap heap? More like crap heap, meh. Waste world. More like waste of time world, meh. Junkopolis? More like Chunkopolis, yeah. That's what I said. Whatever, Vito. Gentlemen, please. This bickering won't do. Recall that this fair city was founded upon a spirit of comity and cooperation. Ooh. In the hopes that it might be a haven. On fire on. Cool man. A utopia among the trash. A trashtopia. What, no? It does leave something to be desired. Not catchy, that's for sure. Ooh, what about Trashlantis? More like, oh hey, you know what? That's actually pretty good. I second Trashlantis. Good one, Molly. Thanks, man. Very well. It is unanimous. Henceforth, the city shall be known as Trashlantis. Now, on to the second order of business. Dismantling capitalism. I've got some literature, I think you'll be very interested in. Wait, where's everybody going? Hey, come back! Vymysleli jméno a bolest začal mluvit do knížka a všichni hned dipnuli. Jak reálný život, on má. Mojde, co to zase? Další badass. Oh, shit. Oh my fucking god. Creamer? Oh no. Bro's gonna cream all over. Oh yeah. Oh, fuck me. Hello, my honey. Way to play, bruh. There. Ain't no way. Jako tahle zbraň se může hodit, když budu potřebovat vyhealovat, protože Creamer mě může... Oh, fuck, já jsem zasek. Rip. Huh. Ale přežil se. Pojď mě něco zabít. Každý druhý výbuch mě odstřelí. Se ani nestíhám healovat, jak mě to vždycky instakill, ne? Někde něco zajímavého tady. Prostě nic není, tady je to chudý. Mě to docela mrzí teda jako. Zkrátka? Cool. Yes, sir. While I work on this, how about you go plug in those other parts? Working for Freddy! Yeah! One power source ready for pickup. I told you Freddy had you covered.
Ah, our salvation is nigh. Now, power up the constructor. Live! Live! Sorry, got a little carried away there. What's happening? Holy hell! I'm enormous! Tremble before me, mortals! I will destroy everything! No, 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 that bot ain't right. Let's tweak that programming, shall we? How may I serve you? Wait, serve you? What is this crap? I don't want to serve you! Yeah, but you will. I am at your command! God damn it! All yours, your mayorness. Constructor, we have given you life so that you might save our good city from ruin. Earn your citizenship and join us. Journey forth to the Shredder. Reinforce the Great Metal Beam and save Trashlantis. As you wish. That sounds dangerous. I don't want to do that. Command accepted. Crap. Tony Bordell's capitalist empire controls the area around the Shredder. You'll have to escort the constructor. To ještě stíhneme dneska. Dorazíme to tady dole, když tu jsme. That's game, boys. Damn. Are you mad, Tony? If you keep this up, we're all going to die. You think Tony's Trash Co. LLC is staying in his jump pile? Nah, son. We're expanding into new territories, thanks to Pretty Boy. I'm in my ass. Mně přijde vtipné, jak já ani nevidím přes tu brokovnici. Ah, shit. Uživatel. Já si říkám, co mě zabíjí. Granát! To byl blbej nápad. O, dík, bro. Uf. Říkáš ty. Ichi Palmhands, vole, co ty za jméno. Čekujte to, jak to zničíme instantně. Typek nezní tak špatně, možná ho můžeme nechat naživu. Oh, cool. Hey, that's actually pretty cool. Right? Humans don't have tractor. Humans don't have tractor beams. Ooh, action skill cooldown, nebo luck. A luck. I love me some luck. Recoil, máme se accuracy, protože teď zrovna budem střílet a accuracy to je to, co potřebujeme. Bode zase řekl jet. Týpek si fakt myslí, že lidi jednou budou mít tractor beamy, ty vole. Fuck my life. Kde je ten cripple? Schovaný, vole. Další? Ha ha!
Oh, fuck. Ta splash damage větší se určitě hodí, když střílím na dálku s touhle hračkou, o tom žádná. Ty vole, on umí lítat. Jsem si říkal, kam zmizel najednou. Dang. Oh my god, umři! Ježíš, zase tohle. Oh, what's up? What's up? Damn. R.I.P. bro, didn't stand a chance. Atlas Creed, Hyperion Fire, ugh. Není nic moc. Mám docela ty dobré buffy na to healování a i díky tomu jsem u class modu, takže to stejně moc nechci ani. Oh. Se mu to začne líbit. A, už se blížíme. Jsme tady. The Beam. No shit, bro, hej, kamo, můžeš vyskočit? What the actual fuck? Sakra, duch. Hahaha, to rozstavilo zase. Tyjo, ty jsi furt naživu, já jsem tě neviděl. Ten beam. Fíha. No tak to je v pohodě, o to se postarám, aby to nepřežil. Sám? Kde jsi? Se podám. Bere sloudři. Hmm.
Oh shit. Myslím, že mu roztavl nohy. Mám mu střílet do noh nebo ne? Já prostě budu střílet. Asi nemyslím, že ti bere zloužit roztavit ze od spodu. Běž! Ah, oh, fuck. Get fucked. Co to je? Oh, hey! Tony! My man, what's up? Get out of here! Ah, oh, fuck. Zabil jsem sebe. Klaptrap má konečně nové kámoše. Cože? Kdo ho odpálil, vole? Co se kraje? Aha. Mhm. No, když to říkáš. Cheap tips, vole. We will never be truly free so long as he reigns. Now, Vault Hunter. Jo, hned se ti budu věnovat, homie. Please escort our new constructor citizen back to Trashlantis. Mr. Mayor, the beam isn't strong enough yet, and you're still in danger. I've grown quite fond of you all over the last several minutes, so I will sacrifice my beautiful new body to save the town. You are truly one of us, my friend. Do you mean it? Are we friends? Yes. Of course. Thank you. Farewell, friend. Co chce dělat? For Trashlantis! For as long as this city stands, Trashlantis will remember your sacrifice. As for you, Vault Hunter, return to me when you are ready. Actually, I'm still here. Not dead, turns out, so I guess I just, live here now. Don't be a stranger! What the fuck? Máme tu teleport. Super. Tak, dorazíme to. Trošku další díl, ale to nevadí. Hlavně, že už jsme tady dole hotoví, takže se budeme zas příště moc posunout dál. Na to zapomenu. Trashlantis is safe. Look at you, assistant to the hero of Trashlantis, which is me. I'm the hero of Trashlantis. Well, I am a man of my word. I shall ascend to the world above and join your crew. For Trashlantis will never be free, so long as Pretty Boy is in charge. Nice work. Oh yeah. Together, sugar. Head back to Timothy's hideout and we'll start casing the joint. I've been a bachelor most of my life, so I can deal with a certain level of filth, but Trashlantis? That's got to be the second skeeziest slum in the casino, next to Pootopia, of course. A heck? Just kidding. Not a place. Freddy's got jokes. Tak jo. Vám to díky za shlédnutí dnešního dílu. Trošku další, ale dorazili jsme aspoň Trashlantis, takže příště můžeme v klidu
bez stresu pokračovat hlavní příběhu na povrchu. Tak jo, budu se na vás těšit příště. Mějte se, zatím čus.